Tak když to mám od začátku, tak první třetina z vaší strany byla taková ustrašenější, měli jsme špatný pohyb. I přesto jsme si vypracovali nějaký dvě čistý gólové šance, které jsme bohužel neproměnili. Domácí tam ale měli víc ze hry. Od druhé třetiny jsme se zlepšili a myslím si, že jsme začali domácí přehrávat. Měli jsme daleko víc ze hry, byli jsme víceméně ve třetině, dokázali jsme si vytvořit nějaké šance. Bohužel jsme nebyli schopni překonat tu obranu, která fungovala dobře, Hrachovina. Víceméně ty střely, když byly, tak viděl, byli jsme podle mě málo na masce a nedokázali jsme si pomoct přesilovkou, což domácí jednou si pomohli a to asi rozhodlo. No, myslím, že jsme měli dobrý vstup do utkání, tady jak říkal, a tam jsme odskočili, dali jsme dva góly a pak v té druhé třetině jsme trošku byli ustrašeni zase my a prohrávali jsme osobní souboje, oni se dostali do takového tlaku. Přece jenom začali víc bruslit a drželi nás ve třetině a tam měli hodně z hry. A tam jsme dostali jenom jeden gól, pořád jsme vedli o ten jeden gól a tu třetí třetinu jsme hráli takticky dobře a jsme si podrželi to utkání s velice dobrým výkonem našeho golmana a nádherná atmosféra, výborně fandili lidi, teď je to fajn zase hrát před publikem takovýmhle. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.